Hoši, vítejte zpět. Není čas válet se ve vaně, je na čase začít makat. Minule jsme tady prošli tady tu jeskyni, získali jsme nějaký suroviny, ale ještě to není všechno. Potřebujeme ember, potřebujeme další věci, takže já bych se tam možná ještě na chviličku vrátil, ale ještě předtím bych vám chtěl říct, že dneska hrajeme LEGO Fortnite a tohle video je ve spolupráci s Epic Games, takže pojďme s tou užít, pokud byste si tuhle hru chtěli zahrát, tak dole v popisu máte odkaz, víc informací, rozklikněte si to a prostě to najdete. Hoši, já už teda mám jenom 3 snowberries, což znamená, že v jeskyni můžu být 6 minut. No já nemám třeba žádnou, takže já teoreticky jakoby nemohu do jeskyně už. Jo takhle, Jakube, ty máš nějaký snowberries? Nope. A jsem to všechno vychlastal. Ani žádný potion? Tam byly. Ne. Aha. To není úplně optimální. To není úplně optimální situace, což znamená, že bychom měli získat nějaký snowberries. A co je tohle za týpka? Jaký týpek? Kde? Je, tady je bandita! No to je v klidu, Tomáši. Háže po mně dynamit, vole! Ježiš, to je v klidu. Tak po něm hoď taky dynamit. To je v pohodě. Ale ten je nejlepší na close s tím fightovat. Hej, bacha, yeah. Jsem to tam hodil taky. Ten nejlepší na close. Wow, pozor. Jo, ale dostal bombu sám si dal bombu. Hele, tak nice. Nejdem vzít ten ember, dokud je světlo. Ten by měl být tamhle na těch jakoby vysokých výběžcích. Počkej, podívám se přes svůj dalekohled. Ano, je to pravda. Já mám dalekohled. Ty kráso. Kde jsi ho nabral? Dalekohled, to vás nemusí vůbec zajímat, kde jsem ho nabral, to je můj dalekohled. Wow, jsi tady syslý dalekohled, no, ty krása. A já se tady můžu podívat a vidím tady prostě všechny věci, jako mi to ukazuje, co kde je. Vás vidím, i když prostě jakoby vás nevidím a tak. Aha, zajímavý. Jo, chápeš. Vidíš tady nějaký gejzír, kterým se můžeme jako odpálit? Ne, budeme tam muset postavit schody, já už jsem to prohlížel, než jsme začali točit. Okay. Musíme tady postavit schody, takže se toho ujmeš. Dobře, jdu postavit schody, vydrž. Jo, tady je gejzír, když tak. Gejzír, jo? Jo. Ale to se nedostaneme až nahoru. Já jsem postavil schody. My jdeme stavět schody. Tak, dobrý, jdu to těžit. Jdem na to. Jsem skočil přes ten šutr, jo. Jo. Nice. Naši, ahoj, koukejte nahoru. Já jsem se chtěl prostě tady postavit, ale jako by nám musí pokazit každou srandu prostě, to je. Kamo, tady je další gejzír až úplně nahoru, reálně je to tady ready. To no. Počkej, a ze který strany byl gejzír tady ten? Ano, tady byl gejzír, potom co udělal schody k tomu gejzíru, tak tam byl gejzír, ano. Dobrá práce. Je tady další ember za rohem, pojď sem. Jo, tady taky. Já ho beru. Tak, na co ho budeme potřebovat, Tomáši? Hele, za prvý ho potřebujeme pro vylepšování vesnice na ten totem, to je jedna věc. Zároveň mám pocit, že až budeme dělat ty lepší health charmy, aby nás nesundali záporáci a hlavně poslední boss, na který opak půjdeme, tak na to potřebujeme cut ember, takže to stejně pak budeme muset dát do gem cutteru. Okay. Takže uvidíme. Hele, tady ještě tohle můžu vzít, když si tady postavím schůdky, ale mě se nechce asi úplně, já nevím. Máte dřevo někdo? Mně došlo dřevo totiž. Jako mám moje dřevo. Jako, mám 40 svýho dřeva, nevím jestli ti ho můžu nabídnout. Tak Mente, dej mi ho a já ti tady udělám schody. Ne, já nemám bohužel žádný sdílený dřevo. Není to komunitní zahrádka tohle, Kubo, není ne, to úplně sdílený dřevo. Dělej, dej to dřevo, nebo ti dám dynamit. Já nemám u sebe žádný dřevo. Odpálím to tady, dřevo. Já nemám u sebe žádný dřevo, který bych ti mohl dát. Dej mi dřevo. Ty kráso. Co děláš? Nice. Au. Co to bylo? Uklidněte se, vole. Já jsem nevěděl, že mi to bouchne v ruce. Au, já jsem spadl a zlomil jsem si nohy. Au. Jak jsem mohl nevědět, že to bouchne v ruce? Co se stane, když odpálíš dynamit? Bouchne. Co se stane, když odpálíš dynamit a necháš se v ruce? Bouchne ti v ruce. Dobré ráno. Ale jako reálně my jsme přežili výbuch dynamitu a Tomáš tady mezi tím zlomil nohy, tak nevím, kde je na tomu. Bouchací krab. Ajajaj. Důležitý taky říct, že dneska hrajeme na počítači od CZC, ve kterém je grafika Nvidia GeForce RTX 4070 Ti. Proto to vypadá tak hezky, jak to vypadá, protože to máme vymaxovaný. Máme zapnutý ray tracing, podívejte se na to, jak to vypadá, podívejte se na ty stíny, na to světlo, na ten oheň, vypadá to krásně. No a aby nám to celý běželo dobře, tak máme samozřejmě zaplý i DLSS, který nám s tím pomáhá. No hoši, já si myslím, že embru máme až, je noc a můžeme se někam posunout. Jdeme zpátky do vesnice,
je noc, doufejme, že po nás nikdo nepůjde, asi bych se tím, asi bych se tím úplně jako nezabýval a prostě bych zdrhal. Začíná noc! Bacha, grás, brud. Ok, jdem ho vypnout. Easy, toho sunem hned. Mám po něm hodit tu kouli? Jo. Jde na něj, jde na něj. Jde na něj. Aha, aha. Zastavil se. Tak super. Dobrý. Tak borec si nás nevšíma. Tak jo. Bacha, pluše. Na to pozor. Na koho je naagrovanej? Aha, na mě! Na tebe. Hlavně neumři, prosím tě. Aaaa, ty kráso. Já do něj jdu blasterem, jdu do něj blasterem. Já jsem pod jeho zadkem. Já jsem musím dojíst. Mám životy. OK. Dávejte bacha. Já jsem musím dojíst. Dávám mu. V pohodě, buďte. Oh. Dávám mu. Snažte jenom, ať tě netrefí jenom. Dejte mu. Pojď, final touch. Je to ono. Tak jo, díky hoši, že jste toho tady rozsekali, vážím si toho. Já jsem udělal návnadu. Vzal si ten scale a šel si pryč. Jo, já jsem v pohodě prostě. Já jsem paráda, no hele, rádi jsme pomohli, víš jak. Jo, tak jako aspoň někdy prostě přispíváte do téhle komunity, že jo. Našel jsem jeskyni. OK. Tak jo, hoši. Jo, tady je grásová jeskyně, ve které je třeba marble, no a já si myslím, že to teď jako nepotřebujeme úplně, tak... Jak chcete, a? No. Když se tam chcete podívat, tak se tam vypadá. Máte nějaký čas teď, jakože bysme... Aha, kámo, cťáš, můžeš vysvětlit? Proč je tady takový rachot? Ty jsi něco spustil? Ne? Jsou na dva hity všichni, jdete v klidu. Wow. To je pohodě. Všichni to tady můžeme prostě zničit, ne? No jasně. Jo, a jsou tady, ale hač jsou tady. Hej. Očkej, jdu do něj. A nahoře okay. Jsou. Kde jsou nahoře, já nevidím. Nahoře, střílej, tak jsou pojď, na tak pojď. Inventory full. Jo, tady jsou, oni se tady spavnou, podle mě dokud to nezničíme, jak se tady budou spavnout. A co musíme zničit? No, celou tady tu konstrukci. Tady byla někde TNT barrel, jsem viděl. Kdy to můžeme hodit. Byl tady barrel plný TNT, ale možná už bouchnul, nebo se ho vzali? Nahoře je frajer pořád, když ho trefím. Ale jdu nahoru. Co, když tady podsekám ty sloupky, myslíš, že se to pak zamozumí? No asi jo. Mělo by. Ale už se tady bourám. Já právě taky. Bourám nosnou konstrukci. Teď nevím, na čem to už upřímně moc drží. Teď už by to mělo spadnout. Já si taky říkám, že je to divný, no. Teď to spadne. Teď už to padá. Jo. Au, spadlo mi to na hlavu. Teď to spadlo. Teď už to spadlo. Dobrý, tak jo. Pořádku. My jsme prostě takový jako planíři. Planíř. Ničitele. Oh, yes. Pozbíral jsi něco? Já mám plný inventář už. Já taky. Bohužel. Ale už to asi nepotřebujeme. Kde tady stále ta hudba? Okej. Hele, power cell tady je. Power cell? No, to si vezmu. No tak tu berek svině, tu potřebujeme. Mente? Tady plný, ano. Dávám ti 5 vteřin. Na co? Pět. To vybouchne podle mě. A já potřebuji vzít ten power cell. Tady je strašně moc věcí v tom inventáři. Ne, vydrž! Já nevím, co mám vyhodit. Pusto. Nech ho odbouchnout. Moment. Dej mu. Nemám power cell. Teď jste to někdo vzal? Nevzal? Je to by to furt vypadává, proč máš play inventář. Jo, že jste někdo vzal ty tu power cell, že jo? Ne. Ale da Kuba, já jsem tady nebyl. No, někdo jim jsem. Jo, já jí mám. No, tady jdeme. Co se děje? Ty kráso. Kámo, tak toho dřeva teď? Tak to byla jiná bomba, to jsme si mohli ušetřit tu práci tady. No tak jo, tak teď už můžeme jít zpátky. Jdem. Máme power cell zdarma, to je fajn. Kámo, to je dobrý, ale tady ty vesnice. No, na půlku třeba. Tak to je dobrý. 35% třeba. Aha. Tak jako je to zdarma, viď? Už klesáme, za chvíli. A tak je to zdarma, jakože sorry. Kdo z vás tady donesl jako kolik si přinesl power cellu? Nula. Zero. Kolik jsem přinesl power cell já? Jednu. A rozhodlo se. No kámo, tady dobře bude vidět ray tracing. No to je ono. To se mi líbí, tady to je pěkný. Jo, podívej se tamhle. Co jsi říkal, 4070 Ti? Je to tak, Nvidia GeForce 4070 Ti. Podívej se na ten vodopád, kámo. To je právě fakt dobře. Je to hustý, no. Líbí se mi to tady. Jakože klidně bych tady bydlel. Level up! Pěkně, jsme tady. Hele, dneska máme taky v plánu to, že Jakub prostředí ty čestky.
Konečně. To je to, co měl udělat. Takže my tady vyhážeme všechny věci na zem. To nebylo v plánu. A on vůbec. Je za třídí. Můžeme o tom demokraticky hlasovat, opět. Jo. Mm-hmm. Kdo je za to, aby Jakub protřídil česky? Já. Oši, zprovoznil Toma. Jsem jo, nice. Naši buginu, jenom to tady chci zmínit. Jo, ono tam víc než 30 nejde dát najednou, takže... takže zprovoznil jsem buginu, jo, nemáte záč. No dal jsi tam tu baterku, co jsi přivez, no? Předpokládám. No, ano. No, jasně. Kolik jste přivezli vy baterek? Jenom se chci zeptat. Takže baterka už má jsem je, ale vyrobil jsem je, to stačí. No, dobrý, tak to uznám, Tomáši. Kámo, ty hele. Kosti se furt, jakoby, okay. Měněj, to furt není dodělaný. Přidám tam další já ještě. No. Oh, ty kráso! Začala nám bouřka. Bouřka, pozor, pojďme se schovat dovnitř. Já jdu mezi tím vycraftit health charm, protože máme tady tenhle rare health charm. Hoši, já si myslím, že to celý stejně odbojuju já, jako vždycky. Jdu to vycraftit. Jo. Ale já vlastně nejsem naštvaný, protože pro mě je to jakoby míň zodpovědnosti. Jo? Jako já můžu udělat i vám, jo? Mě to nevadí. Já jsem s tím asi v klidu. Asi dobrý. No já jich můžu udělat jako hodně, my máme na to ty věci. No takhle, ty máš jakoby v inventáři 3 sloty na to, takže... To je pravda. Takže udělej si 3, jako minimálně. Když nám okay. zbyde, tak dobrý. Okej. Hele, tak já se tam nasázím do toho inventáře. Ale já tam mám health chart uncommon, ty si teda vyndám pryč. Teď nebudu potřebovat. A nahradím to těma rarovejma. Jeden, druhý, třetí. Vy máte aspoň ty uncommon? Já mám ty klasický, no. 3, normálně. Okej, okay, já tady mám ještě jeden rare teda, co mi zbyl. Počkej, ale já prostě udělám, kolik to půjde, ne? Udělej, kolik ti to dá asi, no. Abyste taky dostali. Jestli ti bude pak něco chybět, tak mi možná ještě budeme něco mít, že jo? Sandclaw, jakoby... když mi dáte ještě 2 Sandclaw, tak můžu vyrobit ještě 1. Okay, pojďme se podívat, jestli máme ještě někde Sandclaw. Mám 3, takže jakoby si oba dva můžete vzít 2. Jo. Když jakoby teď vyrobím ještě 1. Počkej, hledajte Sandclaw. A nebo můžu dát tobě prostě 3. A... Mám Sandclaw, mám 8. Nice. Dobrý, já jsem viděl, že tady ještě někde bude asi. Ale počkej, hodím ti to. Máš. Nebo ty mi dáváš, co mi dáváš? Jo, health charm, ok. Yes, tak. Díky, počkej, a hážu ti Sandclaw. Yes, díky. Takže dal jsi mi ty 3 rarekový, jo? Jo. Ok. A já jsem schopný udělat ještě 1. Ty kráso, tak těch životů, co teď mám. Jo. Je nice. Dobrý. Hele, ideál. Ještě mám 1. Jakube, kde jsi? Tady. Na, tady máš. Ty máš teda ty normální, uncommon. Yes. Ale tě stejně dropnul, abych je nemusel mít v inventáři. Takže já mám jeden novej modrej. Jo. Pojďme vylepšit vesnici. Potřebuju na to ještě zbytek embru. 5, to je přesně to, co potřebuju. On se nám tady nějak ještě dodělává. Mám u sebe obsidian a to by snad mělo být všechno. Jo, flexwood rod, to máme dostatek. Obsidian slab, akorát cut ember. Pojďme upgradeovat naší yes. vesnici, baby. Nice, jsme tam, ty kráso. A teď si můžeme postavit pořádný dům. To je nebo kůň? Můžeme si udělat světla nový. Zelený světla. To je lama, kámo, přece. To je lud lama. Jo, to je lama. Ukaž to, to jméno. Tak. Your village is fully upgraded. Nice. Velmi tak dobrý. Jako, můžeme si postavit samozřejmě i ten barák velký, když bychom pak chtěli. To udělat prostě jako hezký, protože máme tady malý baráky, že jo? Malý baráky. Jo, teď vezmeme si toho co nejvíc. Naštěstí máme buginy. Jdu nám udělat 2 rareový longswordy. Jeden. A druhý. Paráda. Tak. Já mám koprový meč. Takže já mám 3. To je dobrý. Já mám taky koprový meč, ale chtěl jsem náhradní. Jo, okay. Okay. Já jsem myslel, že už mi teď žádnej nedá. Ne, Honzo, jo? Můžu se tě zeptat jenom? Ano. Kolikže ty si přinesl těch baterek? Můžu se tě zeptat? Ty jsi je vyndal z těch aut? Ne, já mám další 2. Aha, no tak jo. Tak co, tak blaster uděláme? A tak mi ukaž ty baterky. Když jsem ti je dal do inventáře! Nevidím to, nevidím.
Počkej, když máme udělanou tu biomasu a ty máš hodně toho skla, my můžeme udělat další. Jako můžem, já jsem teď dvě vycraftil. Můžeme samozřejmě udělat jako blast. Když mi Honza dá zpátky a dá to mi scrap Durasteel, tak já ty udělám. Ty jsi mu dal baterky, to jsi udělal tu největší chybu, co jsi mohl. Dobře, Tomáši, dám ti dvě baterky za podmínky, že mi pak dáš jeden blaster. No, dobře, tak jo. A nechcem udělat to třetí auto? A ne. Ty pojedeš jako, pojedeš tady takhle na tý, na tom rámu. Co ty stíny při tom západu slunce na tý NVIDIA GeForce RTX 4070 Ti? Co? No, co? Pěkný, taky si to tady tak krásně odráží všechno. No, slušný. A v baráku, jak to vypadá dobře. Tady furt hodí oheň. Ray tracing, brácho, no jasně, tak já jsem chtěl ukázat, jak to je hezký takhle s těma světlama. Kámo, až vyhoříme. Vyhoříme. Ale dej mi zbraň, Tomáši, dej mi zbraň a můžeme nevím, se bavit. Nevím, jestli si zasloužíš, kámo. Jakou zbraň? No zbraň. Jsme se bavili o nějaký zbraň. No, tu, co máš v ruce? Co máš v ruce? Jakou? Jsem ochotnej si... Jo, tu, počkej, tu, co mám v ruce, chceš? Jo, tak na. Já ti dám tu, co mám v ruce. Ne, to je použitá, počkej. No, ty jsi říkal tu, co mám v ruce. No, já jsem myslel, že je nová. Ne, říkal jsi tu z ruky, jako... No, tak tu, co máš teď v ruce. Ne, to jsme nedal, tu, co máš v ruce. Jo, ale dal jsme, dobrý, OK, dal jsme férovou zbraň. Tak jsem měl tři taky, takže jo, tak pořádku. Dal jsem férovou zbraň, férovou, respektuju. Jsme tady, máme to rozestavěný. A to trochu rozestavěný, akorát jsem nevzal svou dřevo žádný, takže... Já to... mám dřevo i plastoidy, kamaráde, neboj se toho vůbec, tak neboj dobrý. Se nic. No, tak, paráda. My to tady dostavíme rychle s Kubou. Hezky to dostavte, já vás kontroluju. Dívám se tady na zvonek. To je kamo stage druhá ze 13, se obávám. Děláš druhá ze 13. Jo. To si děláš srandu, ne? To asi nemáš úplně dost plastoidu. Maybe. 12 ze 13, pojďte hoši, pojďte. Mně se líbí, jak Honza prostě rozdává práci dole. Jak se díváme. Poslední část. Poslední část, dobrá práce. Vedete si skvěle. Nádhera. Let's go, máme to. Stáje tak jsou pojď, bravára. Vstávej, pojď se podívat na stáje, dělej. No, už stala. Hoďa. Je šťastná. OK, hello there. If we see any critters out there, fly casual. OK. Jak to vypadá? No, jak můžem pomoct? Stáje mi připomínají Kašík. Will love it. Takže Gralfoist to bude líbit. OK. Pojďme postavit pár... pár stodol a vylevlovat vesnici. Myslím si, že tady bude každou chvílí. OK, takže nám prostě jakoby dělá se z nás prostě normálně zedníky. No, nevím, několik z nich. No, já jsem udělal dvě, to je pár v podstatě. To je pár. Nebo to je few, jako. Já nevím, jestli prostě ona to nedefinovala. Jo, stačí, dívej, klik, upgrade village. Yes. Nazar. Dobrý. Takže jsme na levelu 4. Co ona nám říká? Počkej, neproklikávej to. Defend rebels. Defend rebels, přijdou nějací rebelové asi. OK. Přijdou rebelové? Defend rebel outpost, ne, přijdou stormtroopers za chvilku. Asi. Jestli to chápu. Je, hele, už je. Už je Vuky. Zdar. Vítej, Gralfe. OK, nice to meet you. Jo, on neumí mluvit, takže jenom... Ne, tak on mluví jako Vuky, no, prostě. Přebírá prostě, nebo vydává jenom zvuky, prostě. Jo, jak je na tom tvoje práce? Jo, zrovna, on se bude starat o naše zvířata v téhle vesnici, OK. Aha, OK, takže farmář Vuky, dobře. Je to farmář. Gralf. Farmář hledá ženu v podstatě. Výborně. Už se s tou ženou. Hoši, když se podíváte tady, tak to říká, že máme ubránit 10 stormtrooperů, nevím, kde jsou. Ale jako obávám se, že jestli semka naběhne 10 stormtrooperů naraz, tak to bude docela těžké. Úplně v klidu. Jo? No jasně, ježišmarja, já porazím sám. Dobře, tak jo. Ne, to je prostě, že máme ochránit tu vesnici oproti ním. No a nebo je někde potkáme a prostě musíme zabít 10 stormtrooperů, no. Jako kdekoliv. Jakube, bohužel máme jenom dvě auta. Vidíme se v poušti, jdeme sbírat čili papričky, dodaj za náma. Čau. Nechal jsi tady tři keříky. Hoši, kdybyste tam ještě někdo mohli zajet, tak v té bordel česce je ten... ten burger pálivej. Jo, tak já mám teď kolik, 9 papriček třeba u sebe. Jo, jak mám 7. To nám asi bude stačit. Takže stačí, něco, tak poberem. Tak mi donese taky papričky, prosím. Jo. Au.
Au. Hoši, tady je základna. Jaká? Stormtrooperu. Převrátil jsem mi auto trochu. Tak převrát zpátky. No, díky za tuhle tu veteránskou radu. To. No to nejde úplně. Tak já vám to řeknu i do videa, se převrátil i Honzovi. Tak jo, gratuluju. Kámo, my jsme převrátili v obě dvě auta. V obě dvě. No. A jak tam půjde dát Ečko asi, tak do toho klikni. Já budu tlačit takhle. Musím tlačit tady z té strany, protože já jsem do toho taky pak jakoby... No, teď půjde sednout. No. No, dobrý. Dobrý. Jedu. Tak jo, jedem. Jakube, ty už seš... Nebo hledáš... Hoši. Ano. Hoši. Našel jsem dvě základny, pojď to za mnou. Okay. Nice, jedem tam, pojďme. Okay. A jakože je jich tady raketa. Okay. Tak jdeme tam. Jedem tam, kámo, jedu jak rychle jedu auto, prostě není to žádný Ferrari úplně. Rychlostí chůze v podstatě mi přijde. No. Je to taková elektrická koloběžka do města. To je, kam, Sandbrut, vystup! Auto mínus. Kámo, já jsem dostal jedničku. Tak auto mínus, no. Já jsem dostal jedničku. Vy jsi měl hodně životu. Jo, a on mě všechny ubral, úplně všechny. Dobrý, mám zpátky své věci, konečně. Tak jo, počítal jsem se tu tak tady je plán, jo. Pojďte tady. Aha. Tady máme kámoše. Jasně, jo. Oni půjdou do něj. A tady je bedna vlevo, jasně, červená, koukejte na to. Jasně. Nice. A potom tam vpravo jsou dvě základní velký. Jasně. Tady nevím, co se stane, zkus to otevřít, vente. Okay. Podle mě přiběhnou, to bude zase pásné. Ne, to vypadá jako legitimní bedna. Jo, je to legitimní bedna. Ku podivu, to je legitimní bedna. Legitimní no. Bedna, pořádku. Tak a teď tady, zpátky nahoru, furt se držte vlevo. Tady vpravo je jeskyně Stormtrooperu. Okay. A když se podíváte tam dál pod tu horu, díky grafice to krásně vidíme. Jasný. Tak tam je obrovská vesnice jejich. Tak jdeme tady do té jeskyně vystřílet. Takže zkusíme jdeme vystřílet tohle. Teďka tam jsou bají s krabem, tak to musíte nice. Zvládnout. Já bych je nechal právě, co to... No, dobře. Hlavy. Nice. To jim jako tolik udělal jeden krab? No ne, tak já jsem tady vystřílel, že jo. To je podobná vesnice, jako jsme předtím sundali, akorát v tom jsou Stormtroopři. Jo. Ty krásno, no. Akorát je tam hodně. Těch je hodně, no. Jize, máte životy doplněný? Mám, no. Ach, a krab ještě napřed? Nás neotravuje? Au. Životy nemám doplněný, to je pravda, nažeru se. Mente? Když jsem nebyl takhle nebojácně. Kámo, co děláš? Rambo! Ale si umře. A proč bych umíral? Jako bacha, jich tam fakt hodně. To je v pohodě. Jdu jim zezadu. Yes. Jo, oni nemají blastry a mají kuše, tak to je docela dobrý. To jdu. Jednoduchý nice. Úplně. Dobrý. Teď ho tady prostě zničíme. Bum. Kámo, jak to, že to stojí na tady těch schodech? Celý. Počkej. Hoď tam tu bednu, děj. Bum. Wow, už to padá úplně celý. Ty kráso, zas bacha. Ale tam to nespadne na hlavu. Tady v tom teď něco bude, tam bude nějaká bednička nebo něco, ne? Co? Ne. Není, bohužel. A pavouk! Tady pavouk. Já si myslím, že pro dnešek by to už úplně stačilo. Pokusíme se najít Frostbruta ve videu, který bude u Tomáše. Pokud si chcete zahrát LEGO Fortnite, najdete ho dole v popisu videa. Díky moc a vidíme se příště. Čau! Čau!